Dobrý den, vážení fanoušci, vítáme vás u dalšího videa, tentokrát s takovým zimním podkresem a v tomto videu se budeme zabývat chovem lam krotkých, konkrétně našich teďka tří lam. Můžete je vidět zrovna tady, jsou nám otočeny zády až na malého prcka, který se nám narodil koncem července. Jinak vlevo tady uvidíte vlastně lamu krotkou žovku, samice, kterou tady máme. A našeho medarda, což je samec lamy krotké, kterému už je 6 let a my ho máme už teďka 5 let u nás tady minizo. Vidíte, medard je docela zvědavý, na samce je docela i krotký, nechá se pohladit, jo, je docela kontaktní. Zase záleží podle nálady, jakou má náladu, tak podle toho se odvíjí to, jestli se nechá pohladit nebo nenechá. Asi by se hodilo úvodem říct něco o taxonomii těch lam obecně, protože lamy, ty domestikované formy existují v podstatě dvě. A to lama krotká, které máme tady v našem minizoo a které se poměrně často chovají. A potom lamy alpaky, což jsou poměrně menší druhy lam a které se chovají hlavně na vlnu. A jsou to takové, chceme jít, takové kuličky, když je někde uvidíme, oproti těm lamám krotkým vypadají trošičku jinak. Ovšem ty lamy, ty domestikované formy vznikly domestikací divokých druhů lam. Konkrétně teda z lamy guanaco, která žije normálně v Jižní Americe, lamy tedy pocházejí z Jižní Ameriky, tak vznikly lamy krotké, one vypadají docela podobně. Potom lamy alpaky, jak jsem říkal, ta druhá domestikovaná forma, ta vznikla z lam vikuň, které taky žijí v Jižní Americe. A co se týká chovu lam a jejich rozmnožování, tak lamy krotké tady chováme v páru, nicméně lamy se chovají běžně jako stádová zvířata, to znamená jeden samec a více samic. My tady máme jeden chovný pár, harmonický, který odchovává docela pravidelně mláďata. Tady toto mládě se nám narodilo koncem července a je to sameček. Lamy, nebo lamí březost, ta trvá 12 měsíců zhruba, ale může to kolísat, jo, může to být trošku méně, trošku víc. Není to úplně striktně dáno, nám to tady vychází, že to je těch 12 měsíců. To rozmnožování nám vychází vždycky na léto, což je takové dobré období. Ovšem, když je období dešťů, tak je to trošičku horší. Každopádně ty lamy odchováváme teda v těch letních měsících. Než jsme si lamy pořizovali, tak prvotní informace byla, že lamy krotké v podstatě nepijí nebo nepijí téměř vůbec. Je pravdou, že lamy si dokážou tu vodu vycucat, pokud mají trávu, tak nepijou téměř vůbec, to je pravda. Pokud mají seno, to už pijou, ale nepijou opravdu nějak podstatně hodně. Lamy krotké vodu potřebují k tomu životu, ale jak velbloudí, dokážou s tou vodou docela dobře hospodařit. Každopádně vypijou, ono to vychází, když mají to seno, zhruba třeba 2 litry na jednu lamu, jo, když to takhle řeknu. Takže to množství oproti třeba koním nebo oslům je opravdu minimální. Další zajímavosti ohledně toho chovu těch lam je, a ten instinkt si nesou z té přírody, je, že vlastně soustředují trus na jedno místo a vždycky tady jsou nějaké dvě hromádky toho trusu a ten instinkt vychází vlastně z přírody. Dočetl jsem se, že jednak se lamy v přírodě kolem toho trusu soustředují proto, že z toho vychází značné množství tepla a další věc je, že si tím ohraničují teritorium. Co tady máme v tom výběhu pro zpestření těm lamám, je tady taková vyvýšená hromádka, nebo je dobré lamám poskytnout nějaký kopeček, na který si můžou vylézt, protože samec, kterého tady máme, a obecně samice si rádi vždycky vylezou přímo na tu hromadu a pro lamy je docela bezpečné, protože lamy jsou v přírodě kořistí, třeba pum a takových šelem. A bezpečné je pro ně ten rozhled. Je to pro ně přirozené, uklidňuje je to, takže pokud tady uslyší nějaký hluk nebo nějaký zvuk, který se jim zdá nepřirozený, okamžitě se tady vylezou a porozhlednou se po okolí a uklidní je to.
Co se týká potom nějakých ubikací, anebo vlastně toho chovu celoročního, tak často dostávám dotazy, jestli lámy přežijí zimu, nebo jestli jim zima nevadí. Co se týká té zimy, lámy pocházejí z oblasti And, kde ty podmínky jsou docela kruté, někdy krutější teda než u nás rozhodně, a nedělá jim problém přežít celoroční podmínky tuzemské, co tady jsou. Ale každopádně mají tady normálně stáje, boudu, které jsme letos udělali úplně zcela z brusu nové. Jo, tady je jedna koje, vedle je potom větší koje. Záleží potom na nich, do kterých si vlezou. Potom tady máme ještě starší boudy, které už tolik nesplňují ty požadavky, které bychom chtěli. Ale pořád tam ještě jsou, protože tam jsou zvyklé, co se týká krmení, dostávají krmení. Nejenom v podobě sena, ale taky v podobě ovsa. Což je takové jádro, takový ten zdroj energie, který dostávají kromě toho sena. Asi vás napadla třeba otázka, jak je to se soužitím s ostatními zvířaty. Tady vidíte, že tady máme vícečlenné nebo vícedruhové stádo. Máme tady poníka, máme tady oslíky, jak většího plemene, tak menšího. A žijí tady všichni dohromady. Ty lámy jsou úplně, bych řekl, absolutně tolerantní zvířata, která vlastně snesou se s jinými druhy zvířat, nedělá jim to problém, dokonce náš lámák, ten je asi největší kamarád tady s Ferišou, Jeffery. Jo, s tou se zblížil úplně nejvíc, až někdy i víc než se svojí družkou, samicí Žovkou. A jinak opravdu máme samce, který je klidný, vyrovnané povahy, takže to soužití tady vůbec nedělá žádný problém. Asi vás napadla i další otázka, a to konkrétně co se týká stříhání těch lam. Protože lamy vidíte, že mají srst, teda mají vlnu, stejně jako ovce. Ta vlna má jednu výhodu oproti ovčí vlně, že neobsahuje lanolin, takže kdo je třeba alergický na lanolin, tak lamy vlna je docela vhodná pro tyto alergiky. Každopádně lamy krotké nejsou úplně plemeno, které by se muselo striktně stříhat a udržovat tu vlnu stříháním, protože spíš na tu vlnu jsou vyšlechtěny právě ty alpaky, které to stříhání už vyžadují, protože jim roste docela intenzivně. Lámy krotké úplně v pořádku vylínají a to stříhání není úplně nutné. A jak vidíte, tak krmení pro ty lámy je tady soustředěno do krmného zvonu, který nám usnadňuje práci v tom, že to seno, které pod tím zvonem vydrží 4 až 5 dnů, a nemusíme tedy doplňovat seno v menších balíkách. Další věc je, že to seno nenamokne tím, jak je kryté, takže vydrží, nesplesnivý, a je to pro nás i pro ty zvířata lepší v tom, že mají permanentní a prostě stálý přístup k tomu senu. Kromě toho sena, jak jsem říkal, dostávají oves, dostávají ho vždycky na večer a v podstatě to je celá jejich krmná dávka, do toho dostávají sem tam jako takovou, řekněme, takové zpestření, tvrdé pečivo, to proto, když se potom třeba aplikují léčiva, nebo léčiva, teda antiparazitika, tak aby to podání potom bylo třeba i jednodušší. Takže i z toho důvodu bych ten chlapa nebo to pečivo jim samou sobě nic úplně nedá, ale udrží to s nimi kontakt, který potom potřebujeme v jiných situacích. Tak tímto bychom se s vámi rozloučili s naším dalším videem, co se týká chovu lam krotkých. A těšíme se u dalšího videa, na viděnou, a dejte like, dejte odběr a na viděnou.